Tohle s tím trošku souvisí nepřímo, protože jde o policisty. Policisté ztratili odsouzeného při zastávce v Nevěstinci. Teda, ale stalo se to naštěstí v Indii, tam se to dá vysvětlit tím, že se tak rozptýlili, že zapomněli, koho hledají vlastně. Žena nabídla k prodeji dům a k němu i svou ruku. Tak je to na zvážení, jak vypadá ta žena, jaké je barák, jestli to stojí za to nebo ne, ale nabídka je to zajímavá. Může technologická vychytávka znechutit pouliční močení? Může a účinně. Prosím vás, tak tohle je takový velmi účinný způsob, který udělali v zahraničí, a to sice tak, že když močíte na tu zeď, ona je udělaná z takového materiálu, že to na vás chlejstá zpátky. I já bych na to reagoval. No a tohle je tady z domova. Silničáři budou reklamovat studii za 2 miliony o výskytu křečka u silnice R49. Já jsem tu studii viděl, ona je volně dostupná na webu. To stálo skutečně 2 miliony a tam je nakreslený, že křeček hodně bejvá tady a občas leze semhle a pak, že se někdy vrací a někdy ne. A to stálo celý 2 miliony. A student našel brigádu snů, chodí převlečený za marihuánu. Asi malinko překouřenej. No, tak to by bylo všechno.